Na takový tři otázečky bych potřebovala odpověď. Je to Kramný, co si o ní myslíte? Je vinen nebo ne? Já nevím, o čem se hovoří, nevím, co to je. Jako vím, o co jde, ale to jeho chování je zvláštní, myslím si, že jo, jako, že to nemá čistý svědomí. Co o uprchlících z Afriky? Jaký na to máte názor? Nejsem si jistá, ty informace jsou tak zkreslené, připadá, že média z toho dělají velkou bublinu a nevím, co teda je pravda, jakože zatím se v tom úplně neorientuju. Dobře, a myslíte, že bychom jim měli pomáhat? Asi kdyby to šlo přes normální cestu, jakože žádost o azyl určitě, ale takový ty, jak kdyby, ty jejich útěky, kdy očekávají pomoc, aniž by prostě šlo to normálně oficiální cestu, tohle se mi moc nelíbí. Výborně. Poslední otázka, Andrej Babiš. Jestli vám to něco říká, jestli využívá schválně svého postavení. Myslím si, že ano. Tak já vám moc děkuju. Dobrý den, vás bych se mohla zeptat? Ne, dobře. Borci, mohla bych vás na chvilku vyrušit? Asi ne, jsme cizinci, takže já nevím. Vás to zajímá? Ne, dobrý. Dobrý den, mohla bych vás vyrušit na chviličku? Mluvíte. Dobrý den, myslíte, že bych vás mohla vyrušit? Nechcete. Dobrý den, myslíte, že vás můžu na chvilku vyrušit? Kolik ti je? 16. 16 let. Pozoruješ zprávy? Ano, někdy. Někdy, jo? No. Kauza Kramný, co ti to říká? Jak ještě, no? Kauza Kramný. Nic, nevím. Nevíš? Prosím. Dobře. Dobrý den, myslíte, že bych vás mohla vyrušit na chviličku, na procházku?